obou doskočištích. Juniorky na tom zadním doskočišti. Závodnice Slavie Praha si nemá. Trošičku se hledá ve výšinat Barbora Křížová. My už jsme ale opět u juniorek. Teď se nám to střídá. Tak ani na podruhé. A ta byla úspěšná. A Kačka se zřejmě rozskákala, protože ten kategorie juniorek. Tak Daniela byla úspěšná v op... Barbora Navrátilová se přenesla přes 150. Ten... Aneta... Je tak jako Aneta Hrušková. Hraje nám tady písnička Ostravo, Ostravo, tak to není ani... Viděli jsme... Je na rozběžišti. A byla úspěšná.